Ahoj, lidé dobří. Zase si spolu uděláme talíř chuťovek, čili jednohubek. Tentokrát klobásových. Tady si do sítka dám odkapat něco krájených okurek. Připravila jsem si nakrájená kolečka rohlíku a teď je budu mazat a skládat na talíř. Někdo si dá pomazánkové máslo, někdo normální máslo. Já mám po ruce zrovna perlu. Tyhle ty jednohubky jsou u nás doma hodně oblíbené. Když nás honí mlsná, to rychlé, není to příliš nákladné. A kousek toho salámku, párku nebo klobásky, kousek másla a okurčičku, to máme vždycky doma. A tyhle krájený kolečka, ty mě zbyly ze žemlovky. No, tak buď jsem je mohla nechat uschnout a nastrouhat. No, a já jsem se rozhodla, že je využiju takto. No, prosím, a pomalu budu mít ty zbylý kolečka rohlíku zpracovaný. Moc mi toho tady nezbyde. No. Tak, a tohle mi zbylo. Teď si nakrájím na kolečka tu klobásku. Odříznu si patičku. A schválně teda, kolik toho je. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, dvacet, to je hezký. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Myslela jsem si, že to budu dávat do tohohle toho kastrůlečku, ale tak jsem si to rozmyslela. Nechám to na tom prkínku. Jedna, dva, tři, čtyři,
pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Tak, pojďte. Jdem na to. No, tam ne. Tady patříš. Tak jsem se o jednu přepočítala. Jedno kolečko zbylo. Tak to jsou kolečka klobásky. A teď přijdou okurčičky. Tak, okurčičky jsou taky na svém místě a my máme hotovo. My máme hotovo. Kdo mi zase schoval brýle? Kdo mi zase schoval brýle? Kdo to byl? Tak si přiblížíme náš talíř, chuťovek, neboli jednohubek. Dobrou chuť.